Takže čau, jmenuji se Daňur Kanur a vítám vás u tohohle videa. Takže dnes jsem si pro vás připravil další šílený atak. Jestli jste viděli první, tak si to taky nenechte ujít, stojí za to. Tady vidíte, že už jsem v novém klanu. Jak vidíte, založil jsem ho sem tu sám. Takže beru všechny hráče. Mortar, Archotaur. Tady vidíte, kde jsem. 64. Tak. A já teda jdu na ten slibovaný atak. Hledám. No, ne. Hledám, ne. Ach jo. Velice zajímavé, ale asi ne. Hledám. No. Ale jo. No, výborný, jedna arčerka. Máme. Pojď, Arčurko! Pojď! Oj. Jaj. No, tak tady jste viděli, že i tohle se může v Clash of stát. Tak. Já se s váma loučím od tohohle videa. A odebírejte, lajkujte, pište komentáře. Já nevím, co ještě.